Rusové mohou udeřit. Je to ta jejich šikovnost, ta neskutečná rychlost, ta hbitost? Jo, tak určitě kvalita na Islandě je obrovská, to víme, všechno provedení v rychlosti, takže dávat si na to pozor více než normálně a plnit ty pokyny v obranném pásmu, co máme, a myslím si, že tak můžeme být úspěšní. Vy jste zkusili něco vám trošičku dvojička, v podstatě je tam byla jedna sekera, pak jste se lehce poštěkali. Tak mi tam seknul do ruky, říkal mi, že to sekera nebyla, já jsem mu říkal, že to sekera byla, asi tak celé. A pak se vrátil a se štěstím vlastně se okamžitě dostal do breaku, nakonec na tom vydělal. No tak naše nešikovnost, jsme to neproměnili tu přesilovku, pak se mu to pěkně odrazilo a pěkně bafák, no, takže bohužel pro nás, ale věřím, že máme ještě síly s tím co točit a nějaké góly dát. Děkuju za rozhovor, ať se to podaří. Díky.